Dobré, tentokrát odpoledne, jsou skoro 3 hodiny. My jsme se nakonec rozhodli zůstat v Aqua Dulce. A to proto, že jsme ňoumové a když jsme byli v Palmdale, tak jsme odeslali cepíny k Nikovo mamině s domněním, že je nebudeme potřebovat. Ale ukázalo se, že hned za Actnem, což je 10 mil vzdálený městečko, tak je budeme potřebovat. Takže Nikovo mamina nám je dneska poslala a ve čtvrtek bychom měli mít v Actnu na poště. Takže využíváme aspoň Zero Days tak, že jsme tady v Hiker Oasis. Trochu vám to tady ukážu. Dole máme prádlo v sušičce, už vypraný a teď se teda suší. Tady to červený, to není kouzelnická skříň, ale sprcha. Jinak byla výborná. Jak to tady vypadá? Pohodová sprcha. Tady ta krásná kadibudka, která není ledajaká, ale kouzelná kadibudka. Je tam dokonce i umyvadlo a vtipný obrázek. Tomáš, ten se věnuje pedikůře. Lubo čeká, stejně jak já jsem taky hladný. Takže jo, dá se tady teda i spát. Je tady krabice na donations, my tam hodíme asi 10 dolců, ale jdeme spát dneska zpátky před mexickou restauraci, protože to tam bylo bezvadný a asi si tam dáme ještě jednu večeři dneska. Takže takovej lazy day zase, no. Na rukávu jsem si to. You always need somebody with a quick laugh, and he was one of those guys. You know, he might not always be the funniest guy, but like he always had that quick laugh. Well, one Ještě jsem vám zapomněl říct dneska, že je 27. den, 4.4. úterý, teďka už je 11:30, my jsme před tou mexickou restaurací a den byl takovej rychlej, dopoledne, jak jste viděli, sprcha, prádelna a odpoledne jsme strávili v té mexický. Nějaké plánování jsme udělali na další dny. A jo, v restauraci tak nás chlápek pozval na pivko, jako celý kolektiv, koupil nám dva čbány. Paráda, skoro taková rutina, ale hrozně fajn chlápek. Takže já už jdu dneska spát a zítra na viděnou.